už je čtvrtý den, co jsme. A my teďka celý den jsme byli na zámku Versailles. Krásný tady. Tady galerie, na galerii jsou sochy. Taky jsou tam zahrady, krásné fontány, kašna tam je nějaká. A taky restaurace tam je. Dívejte, tak, ale krásně to vypadá. Dívejte na tu bránu. Tak lidi, tak se uvidíme až zítra. Čau. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Takhle, teďka jsme v Louvru a tu krásný, tady jsou různý obrazy, dneska. Líbí se mi to tady. A těším se, až uvidíme Monu Lisu, to vám natočíme. Tak se uvidíme u Mony Lisy. Čau. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. Zde jste viděli slavný obraz od slavného italského umělce Leonardo da Vinciho, Mona Lisa, nebo též Lisa de Gioconda. Je na něm znázorněna nejspíše žena Lisa de Giocondo na dřevěné židli s krásnými kopcemi za ní a s krásnou modrou oblohou nad nimi. Da Vinci obraz namaloval ve Florencii a vzal si ho sebou při útěku z Říma do Francie. Obraz měří na výšku 77 cm a na šířku 53 cm. Celkem 4000
81 cm čtverečných. A obraz byl namalován asi v roce 1503 až 1506. Někdy se uvádí rok 1517. Tak lidi, před chvílí jsme byli v Mony Lisy. Zajímavý obraz. Zajímavý. Tady máme nějaký rozbor toho obrazu. Ve francouzštině, takže já jsem si to vyfotil a asi si to přeložím doma někdy. Zajímavý to je. Francouzské nápisy v Louvru. Tak lidi, teď jsem odešli z toho Louvru. Bylo tam krásný, je tam krásně několik obrazů, i sochy tam byly, krása. Tak lidi, už je poslední den, je 6. den a tady už tady máme letadlo, my už budeme odlítat dom. Vidíte? Tak lidi, už jsme v letadle a za chvíli poletíme z dom do České republiky. Víte, jaký je tady hezký výhled. Krásný výhled, co? Okýnko takhle. Hezké.